lidi, teď jsme v Luhačovicích, tady ve skateparku, kde pokračuje naše druhá zastávka Scootering Touru. Let's go, vykládáme teďka dodávku a jdeme to naplno rozjet. Tento skatepark je spíš technicky zaměřený, s tím, že tady najdete i pár překážek ve stylu velkého rádiusu a dobrého fanboxu. Osobně bych tomto skateparku dal tak 7 bodů z 10, 6,5. Není úplně, on je spíš technicky založený, ale je dobrý určitě. Aktuálně bude probíhat točení deskou ve skateparku, máme tady spoustu účastníků. Hrajeme o tyto parádní slamty modrá kolečka a samozřejmě i o další ceny od našich sponzorů, kterým děkujeme, že nám dali ceny do soutěží a jdeme na to. Dívčí souboj, tak tohle bude úplně jako... Extrém. Oh. A já myslím, že to bude nerozhodně. Tak jo, takže jste připraveni na best trick na finále. První cena je headset design. Druhá cena je jojo, freestyle. A třetí cena je grip tape scootering. Viděli jsme jedinou 360 dnešní dní v kombinaci s drift flipem. Druhé místo bych dal, že jsme viděli tady pěkný VIP revivky klas a butterkam na plošinu. A třetí místo bych dal za 4 VIPy a butterkam na plošinu. Tu vyhráváš ty, tohoto si to. Máme tady jojo od Jojo Factory, které vyhrává tady ten borec. O, jakou moc. První místo vyhrává se nejvyšší kombinace ve 360, kterou jsme viděli jako jedinou. Tady máš divine pohádku a gratuluje. Gratulujeme! Tak co, Aďa, zdáš nějaké zhodnocení na závěr a jak se ti tady jezdilo a tak celkově? Jo, tento skatepark byl určitě dobrý. Mě to bavilo, jako je takový menší, ale je určitě zábavný. Máme tady nějaký rožky prostě, funbox. Jako za mě je to tak dobrý na pofelení. A jinak ty ještě si natáčel video i k sobě na YouTube, že? Takže se tam můžou lidi podívat, jaký máš channel. Jo, já taky točím na YouTube, teďka aj tady z Neška, takže mě určitě můžete dát odběr. Jmenuji se tam Adasekk a budu rád za každý odběr a like. Takže to je všechno, my se s vámi loučíme tady z Luhačovic a čus. Ty prase. Ty tam přijde s mokrým rozkrokem, vole.